Google Classroom je jeden velice užitečný způsob zadání úkolů. Můžete si vytvořit nějaký třeba pracovní soubor, který potom chcete distribuovat s těm studentům tak, aby každý ten student obdržel svoji vlastní kopii. Takže jim třeba můžete předpřipravit nějakou slepou mapu nebo nějaké schéma, které mají doplnit. Dělá se to tak, že při vkládání toho souboru vyberete možnost vytvořit kopii pro každého studenta. Tím pádem se po zadání úkolu pro každého studenta vytvoří samostatná kopie, s kterou může pracovat a odevzdat ji. Problém ale nastane, když ten student omylem, místo toho, aby kliknul tady na ten soubor, tak místo toho omylem si smaže ten soubor. Tak, ukážu, jak to vypadá, když si to ten student omylem smaže. A v tuto chvíli vy mu s tím bohužel nemůžete pomoct. Takže je potřeba, aby když si omylem smaže zadání, kliknul ten student tady na tlačítko vytvořit kopii a tím se mu znovu ta kopie vytvoří.